chtěla přivítat na dnešní přednášce, která sice je v rámci předmětu informační politika, ale dnes toto téma bude máme téma, které se týká něčeho, o čem vás můžu nejlépe tady seznámit a informovat. Já bude se týkat veřejných zakázek. Většinou vysvětlím vám, co je to zač, kdy jsou, co je to veřejná zakázka, prostě nejzákladnější informace, a pak bych vám ukázala elektronické nástroje, což je asi to, co bude pro vás nejzajímavější, s čím se možná v budoucím zaměstnání setkáte. A hlavně bych vám chtěla trochu upravit obraz o veřejných zakázkách, abyste viděli, že to není taková jako veselá práce, kde pak vás jenom zatknou, dají do vězení a vy si nesete krabičku s kolika miliony. Většinou je to tak, že my, co ty veřejné zakázky děláme, tak si jenom klepeme, když přijde nějaká kontrola a co nám vyčte, a když jsme pro ochranu hospodářské soutěže, něco nám vytkne a zjistí se, že je to celé špatný. Tak, ještě se představím. Mé jméno je Tereza Stodolová a jsem tady zaměstnána na děkanátě na oddělení výzkumu a vývoje a právě mojí prací je administrace veřejných zakázek. Tak, přímo začneme, tak veřejné zakázky, si vysvětlíme, co to je. Všechno, co potřebujete vědět o veřejných zakázkách a půjdete se zeptat, si můžete nastudovat zde, tady v krásném zákoně o veřejných zakázkách. Docela je i logický a dává to smysl, takže já být nejsem právník vystudovaný, tak se v tom dá vyznat, jde to pochopit, takže není to jako zákon, přečtu si a stejně nevím, co a jak. Je to relativně smysluplné. Tak, úplně první, co bychom si asi měli říct, je, co to je asi veřejná zakázka. Když já si udělám nějakou firmu, nebo budu mít nějakou firmu a teď si budu chtít koupit počítač, tak prostě půjdu, najdu si nejlepší nabídku a koupím si ho. Pokud já nemám firmu, ale bohužel to bohudík, jsem zaměstnanec nějaké takové krásné instituce, jako je například Masarykova univerzita, tak nemůžu jít a nemůžu si ten počítač koupit. Protože jsem tady Masarykova univerzita spolu se spoustou jiných, jsou financovány z rozpočtu České republiky, nedej bože ještě z rozpočtu Evropské unie, a proto nemůžu si nic koupit jen tak. Takže musím udělat takzvanou veřejnou zakázku, provést výběrové řízení. A to je právě výběrové řízení, které je zadáváno zadavatelem veřejným, dotovaným či sektorovým. Veřejný zadavatel je právě cokoliv, co má vztah ke státu. Jo, takže jakákoliv vysoká škola zřízená státem, jakákoliv základní škola, která je sice zřízená krajem nebo městem, ale vlastně de facto město nebo kraj zase řídí stát. Co ještě, prostě kdokoliv, nebo dotovaný zadavatel. Sice můžu mít firmu, ale dostanu grant nebo dostanu peníze z Evropské unie a pokud je můj projekt nebo to, čím se zabývám, nebo to, co si chci koupit, aspoň z 50% hrazeno z veřejného rozpočtu nebo z Evropské unie, tak jsem takzvaný dotovaný zadavatel. A také musím vypsat veřejnou zakázku, nemůžu si to koupit jen tak. A sektorový zadavatel, tím vás vůbec nebudu zatěžovat, to jsou ti, kdo podnikají ve vodárenství, teplárenství, plynárenství a ještě v něčem dalším, předpokládám, že se s tím nesetkáte. Vy, když se s něčím takovým setkáte, tak předpokládám, že knihovna, které zřizuje město, nebo kraj, nebo stát případně, tudíž jste veřejným zadavatelem a cokoliv si budete muset koupit, třeba teď tady v knihovně, na filmě chtějí koupit jednu jedinou poličku a nemůžou jít a koupit si ji. Nemůžou si zajít do IKEA a za 1000 Kč si koupit poličku. Musí si ji vysoutěžit, musí si na to zadat veřejnou zakázku. Takže veřejná zakázka je každá zakázka, která je částečně zhrazena z veřejných prostředků. A ta se musí řídit právě tady tím zákonem o veřejných zakázkách. A teď tam mám krásně napsáno, nebo příručkou pro příjemce dotací Evropské unie.
Za chvíli se k tomu dostaneme, že některé zakázky nejsou, se nemusí řídit zákonem, ale pokud jsou placeny z Evropské unie, musí se řídit příručkou pro příjemce těch evropských programů OBVK, VAFPI nebo jakéhokoliv jiného. Uvidíte, jestli se s tím setkáte. Takže na jednu stranu se můžou ti, co si chtějí tu zakázku zadat, radovat, že tady tento zákon nemusí zajímat. Nicméně pořád jsou to instituce zřízeny v rámci fungující v rámci České republiky a jakoby i když jsou mimo tento zákon, tak se vlastně tím zákonem řídit musí. Což je takové pěkné, nelogické, ale nevadí. Tak, jaké jsou druhy veřejné zakázky? To je úplně přehledově, je to jednoduché. Buď dodávka, chci si něco koupit, tak si to koupím. Chci si koupit poličku, počítač, chci, aby mi ho namontovali. Já nevím, chci si koupit. Teď přemýšlím, co v poslední době se tady soutěží výstavní fundus. Kdybyste nevěděli, co je fundus, je krásné slovo, to jsou vitríny. No, archeologové teď kupují vitríny a jmenuje se to vznešeně dodávka výstavního fundusu. Cokoliv vás napadne, to budete jako někam přivést, montovat, donést, tak to je dodávka. Další oddíly stavební práce, to tady soutěží úplně ta budova, co se tady staví. Stavební práce je kapitola sama o sobě. Naštěstí se jí vůbec nemusím zabývat, protože je to tam opravdu složité a naráží to po té novele na mnoho problémů. Tak a třetím druhem, dodávka stavební práce služba, která je krásně, tady máte definici zákonu, že služba je to, co není dodávka ani stavební práce. Což je logické, takže to zahrnuje úplně všechno. Služba je třeba, co jsme v poslední době se soutěžilo, třeba jazyky. Když chci v rámci projektu nebo kdekoliv, aby se moji zaměstnanci vzdělávali, aby se učili anglicky, španělsky, italsky, tak i musím dělat veřejnou zakázku, ať beru si jazykovku, která vyhradí jazykovka s nejnižší cenou většinou, která mě to zajistí a budeme zaměstnance vzdělávat. Tady už vidíte, jako, je to pěkné, že se musí dělat ta veřejná zakázka. Na druhou stranu, jako, pak se vám stane, možná to zmíním dál, že vy soutěžíte takovou jazykovou školu, kterou jako byste opravdu nechtěli. Bohužel si to nemůžete zadat napřímo, když jste veřejným zadavatelem. Nemůžete si říct tady, já nevím, kdo je nejlepší, nepustil, ten je tady má takovou reklamu zpěvem. Nepustilová jazyková škola, ta má nejpravější metody, tak chci, aby vzdělávala moje zaměstnance. Tak to mám smůlu. Musím oslavit veřejné zakázce a pak se může stát, jako se tady stalo, že to vyhrála firma, která byla zřízena asi 2 měsíce. A to firma Technopark, která měla živnostenské oprávnění na té chviličku a všichni se toho hrozně báli, ale nakonec se ukázalo, že to dokázala úplně výborně zajistit, spojila se s jakousi jazykovou školou a funguje to úplně krásně. Ale to prvotní zděšení, když jako zjistíte, že vám vyhrála firma, kterou opravdu nechcete, nebo kterou máte úplně pochybnosti, že vám jako, že možná umíte anglicky líp než oni, tak tomu se prostě nevyhnete, no. To je ten risk, že si nemůžete nic takového učit. Tak, co je ještě dál služba, já nevím, třeba když potřebujete ekonoma nebo finančního manažera, tak to se teď soutěží jako služba doprava autobusem. Jo, když chci si objednat službu, že chci, aby všechny historiky vyvezli příští týden, no to ne příští týden, ale někdy na výlet na vykopávky, tak autobusová doprava je třeba taky služba. Bohužel nemůžu si zajít do student agenci nebo někam říct, potřebuji 40 míst. Jsem veřejný zadavatel a musím si to vysoudit. Tak. Další věc je veřejná zakázka se dělí podle předpokládané hodnoty. To VZMR, to je takzvaná veřejná zakázka malého rozsahu, která je úžasná v tom, že se neřídí tady tímto zákonem. Tak to si řekneme, jaká má kritéria. Neřídí se zákonem, ale bohužel se řídí příručkou operačního programu. Jo? Prostě je to většinou veřejná zakázka malého rozsahu, v rámci projektu probíhá a musí se řídit příručkou pro příjemce, třeba OBVK
kde jsou daná pravidla, jak to má vypadat. Další druh zakázky je podlimitní, ta je jako vyšší, když to přesáhne určitou hranici, tak je podlimitní a další je nadlimitní. Hned se k ním dostaneme. To jsou vlastně tři režimy veřejných zakázek. Ta veřejná zakázka malého rozsahu, jak už jsem řekla, se řídí příručkou operačního programu. Limit je, pokud je do 1 milionu bez DPH na dodávky a služby. Jo, takže když chci si koupit knihy nebo počítače za 100 000, tak si vypíšu veřejnou zakázku malého rozsahu, je s tím nejmín práce. Čím je vyšší ta úroveň, tím je s tím víc práce, víc papírování, víc povinností, víc protokolů nejrůznějších a více šance, že na vás přijde úřad pro ochranu hospodářské soutěže, zruší vám to, dává pokutu a je to všechno špatně. Tak, nastavení práce je taky veřejná zakázka malého rozsahu, tam je limit 3 miliony, ovšem pouze dočasný. To je to, s čím, pokud se setkáte nejčastěji. Aspoň my je soutěžíme tady nejvíc. Tak, teď je to VZMR, veřejná zakázka malého rozsahu. Se ještě dělí na druhy. Když mám nějaké, chci si koupit něco do 200 000, třeba knížky, to je takové, co se stává nejčastěji, chci si koupit celou edici nakladatelství, zadejme tomu 60 000, tak nemusím na to vypisovat klasické výběrové řízení, ale udělám si takzvanou poptávku či průzkum trhu. To může být podobu takovou, že si sednu na internet a podívám se, za kolik to nabízí Starman, za kolik to nabízí Vltava, ty knihy, co chci, nebo prostě jakékoliv internetové knihkupectví. Vyjedu si seznam, nemusím je ani oslovovat, schovám si to a koupím si to nejlevnější. Nemusím vůbec vypisovat žádnou výzvu, dělat žádné oznámení, žádné protokoly. Je to úplně to nejjednodušší, co nejčím nejradši. Tak, pokud chci na 200 000 nakoupit, tak už je tady povinnost, už si nemůžu udělat, co chci, nemůžu si udělat průzkum trhu, ale musím oslovit aspoň 3 dodavatele. To znamená, když si chci koupit počítače za třeba 270 000 anebo nějaký nábytek, tak musím oslovit 3 dodavatele, 3 nějaké firmy, vyvěsit oznámení na stránku MŠMT, dodržet lhůty, které tam jsou u veřejné zakázky malého rozsahu, se píše, že je to 10 dnů, ale to je to 12 dnů, protože první a poslední den se počítá. Běží lhůta pro podání nabídek, proběhne otvírání, obálek, hodnocení, nabídek. Prostě už to má nějakou tu podobu, kterou pak mají podlimitní, nadlimitní a veřejné zakázky v rámci zákona. Co je u veřejné zakázky malého rozsahu výtečné je, že nám úplně stačí jedna nabídka. Prostě teď se soutěží vlastně ten výstavní fundus, ty vitriny pro archeology a je tam velké nebezpečí, že se tam nikdo nepřihlásí. Když ale přijde jedna jediná nabídka, protože u nás se to třeba vůbec nevyrábí, takové vitriny. Přijde jedna jediná nabídka, jedna firma, jo, my vám to nabízíme, tak jsme rádi a můžeme ji vzít. A domluvíme se s nimi, když má všechny náležitosti. Což je velký rozdíl oproti ostatním od takzvaného podlimitního řízení, kde platí to, že když nám dojde jenom jedna nabídka, tak se celá zakázka musí zrušit, neplatí a vypíše se znovu. Což doteď nebylo. Takže třeba archeologové za chvíli budou soutěžit nějaký 3D skener, který se vyrábí ve Švýcarsku a nikde jinde. Takže jsme velice zvědaví, ještě je to za 1,5 milionu, když to spadne do podlimitního řízení. A jsem velmi zvědavá, jak se jim přihlásí ty firmy, když to dělá jen jedna. Tak. Na tohle ovšem zákon nepamatuje. Nebo pamatuje a je mu jedno. Prostě to výběrové řízení, když už víme teď, že špatně dopadne, musí stejně proběhnout. Proběhne se špatným výsledkem a pak se obrátíme, nepodařilo se to vysoutěžit, nejde to, co máme dělat a oni nám třeba dovolí výjimku, tak to udělejte ještě jednou a třeba nevadí, že přijde jedna nabídka.
na jednu stranu je to pěkné, že jde to proti tomu, že se prostě vypsalo výběrové řízení tak, že tam byly přesně už nastavené parametry, nebo ta zadávací dokumentace byla postavena tak, aby se dělala na tyhle v jedné firmě. Takže se předem domluvili, nějak se trošku uplatili, jedna firma to vyhrála, kdo by to proče, když žádná jiná se nemohla přihlásit, protože nesplnila kritéria. Tak jakoby oni ti zákonodárci nás chtějí tím ochránit před nějakýma předraženýma nabídkama, ale třeba vlastně tady na akademické půdě, kde se opravdu často dělají takové specifické věci, tak nám tím hodně přirazila dveře před nosem. Tak, podlimitní řízení je nad 1 milion korun bez DPH. Ještě existuje tzv. Zjednodušené podlimitní řízení, které má své velké výhody, protože podlimit je už opravdu administrativní moloch, zjednodušený podlimit je trochu jednodušší. Já, jestli zbyde čas, tak bych vám pak ukázala, co čítá takové zjednodušené podlimitní řízení, které má ještě málo docela papírování, kolik je to jako různých protokolů a papíru, co všechno k tomu musí být. A tohle ještě je výběrové řízení, které vůbec není uzavřené. Je ve fázi hodnocení, takže ještě předpokládám, že přibydou asi tak jako čtvrtý protokoly a rozhodnutí, odvolání, námitky a něco dalšího. Tak, musí tam být na rozdíl od veřejné zakázky malého rozsahu aspoň 5členná komise, která to hodnotí, která vždycky se musí sejít a zasednout. A podlimitní zahajuje se oznámení ve věstníku veřejných zakázek. To bych vám pak ukázala, jak to vypadá, to je něco šíleného, strašlivého a velice neintuitivního a nepřátelského. Musí být alespoň ty dvě nabídky, jsem říkala. Tak a úplný vrchol, co se týče finančního objemu, když opravdu chci nějakou velkou zakázku, v nejvyšších částech je tzv. Nadlimitní řízení. Tam jsou nejdelší lhůty, kde musí běžet dva pro příjem nabídek, je tam tzv. Předběžné oznámení, pak je tam tzv. Odůvodnění účelnosti veřejné zakázky a spoustu dalších krásných papírů a potřeb, které musí být, aby to nadlimitní řízení zdárně proběhlo. Existuje na Masarykově univerzitě, ale nevím, jestli jako studenti jste o tom někdy slyšeli, tzv. Dynamický nákupní systém, který většinou funguje tady v tom nadlimitním režimu. Jestli se k tomu ještě dostaneme, tak vám vysvětlím, co to je dynamický nákupní systém. To slovo dynamický, ti, co se s tím seznámili, většinou dávají do uvozovek. Jestli opravdu něco dlouho trvá, vleče se, a pokud chcete počítače a chcete na ně půl roku, tak si je zadejte nebo zkuste koupit přes tento dynamický nákupní systém. Teď jsme objednávali počítače v květnu, nebo snad v dubnu a došli v říjnu. A už zase nefungují. Tak, částky, o kdy jste asi neslyšeli, že jsem vám neřekla o těch podlimitů, to kdy, že od 1 milionu je podlimitní řízení, ale do které částky a od kdy je nadlimitní, to není v zákoně, to se určuje nařízením vlády. Vláda prostě aktuálně podle potřeb určí nějaké rozsahy, teď je to myslím na nějakých, nevím jestli 10 milionech, je hranice mezi podlimitem a nadlimitem, ale není to vůbec důležité jako pro nikoho, může se to měnit. Tak, je to vždycky vyhláškou, není to v zákoně. Tak, další. Co v nové tady té novele o veřejných zakázkách se velmi posílilo, je tzv. Profil zadavatele. Nevím, jestli má cenu to číst. To je taková pěkná definice, tak já moc nevím, jak bych ji vlastními slovy jinak řekla. Profil zadavatele je elektronický nástroj, prostřednictvím kterého zadavatel uveřejňuje informace a dokumenty ke svým veřejným zakázkám způsobem, který umožňuje neomezený a přímý dálkový přístup a jehož internetová adresa je uveřejněna ve věštníku veřejných zakázek. Abych prostě, ona dřív to byla možnost, teď je to povinnost, když chci udělat výběrové řízení, tak prostě si vyrobím nějakou zadávací dokumentaci, kterou pak, když je veřejná zakázka malého rozsahu, nebo to dělám mimo profil zadavatele, tak prostě ji třeba vytisknu, když potřebuji oslovit aspoň 3 dodavatele nebo 5 dodavatelů, tak si to 3x nebo 5x vytisknu
dám to do obálek a rozešlu to poštou těm dodavatelům, které chci oslovit. Teď pak musím mít potvrzení, že to odešlo do poručení. Teď oni vznesou nějaký dotaz, že se jim něco nezdá, chtějí něco to vysvětlit. Pošlou mi to písemně a já jim zase písemně doporučeně odpovím. A takhle si budeme psát, dokud ta zakázka neskončí. Já jim pošlu rozhodnutí, o výsledku žádnou doplnění informací pošlou. A oni mě pošlou to doručí zpátky. A já jim zase něco pošlu a oni se odvolají. Tak. Což je docela pěkné, když mám nějakou komorní malou zakázku, tak to tak nevadí. Ale komunikovat, když se mi přihlásil do výběrového řízení, třeba 10 firem, je něco strašného, pak pořád si takhle posílal dopisy. A proto byl zřízen a v novém zákoně posílen takzvaný profil zadavatele. U nás na Masarykově univerzitě používáme ESA. Dostaneme se k němu v druhé části přednášky, tam si s tím budeme hrát, vám to ukážu. Zkusíme tam zadat nějakou firmu, abyste viděli, jak to vypadá, uvidíme, jestli to bude fungovat nebo ne. A to je taky elektronický nástroj a já si v té zadavací dokumentaci vyhradím, napíšu, že veškerá komunikace půjde přes profil zadavatele. A v tom případě já se s nimi budu bavit, jenom pokud oni se mi ozvou tam. Za chvilku si to ukážeme. Oni mi tam znesou dotaz, já to tam vyvěsím, tady dokumentaci už jim nic neposílám, mají to tam. Mám zadávací dokumentaci uvedeno, že to bude pouze přes ten profil zadavatele. Tam můžou vznést dotazy, já jim tam odpovím, tam jim taky napíšu, že je vylučuju, protože to podali úplně špatně, případně, že to vyhráli. Všechno probíhá v rámci tady toho profilu zadavatele, což je úžasná úleva. Musím podotknout, pokud to funguje. Může se stát, protože je to prostě elektronický nástroj, jako každá elektronika, že někdy to selže. A pak je průšvih, že přece jenom ta pošta to spíš doručí, i když pošta taky. To jsme taky rušili, že pošta nedokázala odeslat zásilku, že se jí zdá moc těžká na to, kolik tam bylo uvedeno peněz, teda na to, jaká tam byla známka, nebo takže se musela celá veřejná zakázka rušit, protože pošta vrátila a nedoodeslala ten den, kdy měla ten doporučený dopis. To se přes ten ESA nebo přes elektronický nástroj většinou nestane. I když teď se to zrovna stalo, že se taky musela rušit veřejná zakázka, protože ten ESA to nespustil. Tak, profil zadavatel, přijdeme k němu. Tak, a jestli jste teď z toho úplně zmatení a nešťastní, tak nebuďte. Teď vám řeknu, jenom ve zkratce, když teda chci zadat nějakou zakázku a řeknu vám příklady, tady máme. To jsou nejpěknější případy, všichni mají nejvíc rádi, pokud jde o počítače a počítačovou techniku. Tam je vždycky zádrhel, zasekne se to a je zle. A pak dále, když si chce celá, jak jsme teď museli soutěžit, celá filozofická fakulta, všechny katedry si musí koupit knihy přes jednu veřejnou zakázku. Můžete už teď typovat, kolik se přihlásí lidí, kteří, nebo firem, které zároveň jsou schopni dodat speciální nebo nějaké archeologické, historické, religionistické knihy, to je o to velký zájem. Tak, když chci zadat veřejnou zakázku, tak si mě rozhodnu, jaký druh a režim zadávacího řízení použiju. Teda, jestli je to zakázka za kolik peněz, asi tak, takže jestli je to veřejná zakázka malého rozsahu, podlimitní nebo nadlimitní. Potom, v jakém režimu ji budu zadávat, můžu využít elektronickou aukci a dynamický nákupní systém, k tomu se ještě dostanu. Tak, teď úplně to, co je v tom zákoně nejdůležitější, že je nutné dodržovat zásady transparentnosti, rovného zacházení a zákazu diskriminace. Z čehož vyplynulo to, že když chci počítače Apple, tak nemůžu do zadávací dokumentace napsat, že chci počítače Apple. To prostě nejde. Musím napsat, a teď nevím, co s tím si pak hraje většina ajťáků, jak nadefinovat, že chci takové počítače, aby z toho bylo rovně jasné a dodali mi Apple, protože je opravdu potřebuju k něčemu, ale aby na první pohled žádná kontrola nepoznala, že to Apple jsou. Což je jako deto, ale je to velice nemožné. Já nevím, když třeba tady uvedu příklad u filmařů,
tady z katedry, že prostě ve světě se používá střihačský program, který funguje jenom na Apple, a tady toho potřebovali taky, protože mají projekt, který je všechny propojuje, všechny ostatní katedry a univerzity evropské, třeba i americké, ale oni si prostě nemůžou vypsat veřejnou zakázku, že chtějí Apple. Kde napíšou, chceme Apple. Takže tam pak jako je taková zadávací dokumentace, že se chce čtyřjádrový procesor, no musí se to šíleně napsat a dodá se tam, aby byl kompatibilní s tímto programem. Z čehož pak je jasné, že to jsou Apple, ale na první pohled to tak nevypadá. No, ale jako je to dál, třeba ve stavebních pracích je to úplně do absurdy. Prostě mám dům, který je postaven z nějakého druhu cihel nebo z nějaké druhu střechu, která tedy nějakou střešní tašku, potřebuji tam udělat přístavbu, dodělat něco, co už je z nějakého materiálu, ale já si nemůžu udělat veřejnou zakázku, kde napíšu, jako chci ty cihly Iton, nebo chci střešní krytinu Tondach, nemůžu tam vůbec žádnou značku. Jo. Takže tady je to takové, ano, je to proti diskriminaci, zároveň někdy je to úplně nesmysl, že potřebujeme prostě nějakou tu značku a nesmíme ji tam vyzvat. Tak. Další věc je stanovení předmětu veřejné zakázky, co si musím říct. Tam je důležitá věcná, místní a časová souvislost. Mám vysvětlit, co to znamená. Je otázka, jestli si zároveň můžu dát veřejnou zakázku, že potřebuju Apple a zároveň stříhačský program k tomu. Jestli to jsou dvě věci, které se tak úzce souvisí, že jsou v rámci jedné veřejné zakázky. Možná vy byste si řekli, že jasně, protože to potřebuji, aby mi to fungovalo dohromady, tak si to koupím na jedno. Ale tím diskriminuju obrovské množství dodavatelů, kteří by byli schopni dodat buď jenom to, nebo jenom to. Takže předtím si musím udělat jakýsi průzkum trhu, zjistit, jak to je, a pak si vypsat buď dvě veřejné zakázky, nebo jednu. Tak, místní a časová souvislost. Teď se dostanu k tomu, že třeba katedra tady knihovnictví si chce nakoupit za 30 000 knihy. Ale ve stejnou dobu si chce katedra češtiny nakoupit za 40 000 knihy, filozofové si chcou koupit za 50 000 knihy a bohužel jsme jedno hospodářské středisko, jmenuje filozofická fakulta a musí se to sčítat. Jo? Za každý kalendářní rok se to musí sčítat. Takže dřív to bylo tak, docela to dobře fungovalo, že si to prostě koupili každé katedry zvlášť, udělali si to, že je to náhlá místní potřeba, potřebujeme to a koupili se, ale už se na nás udělalo ministerstvo ty, takhle to úplně nejde. Takže teď se dělala jedna velká veřejná zakázka právě na knihy, kde se pozbírali z knihy, co si přijí veškeré katedry, které jsou tady na filozofické fakultě. Udělalo se z toho veřejná zakázka, která měla asi 15 částí, to katedra do části si uvedli seznam knih, bylo to asi za 1,5 milionu a přihlásil se tam jeden zájemce. A to jenom na jednu z těch 15 částí. Takže za prvé se vůbec neotvírala ta nabídka, protože to bylo podlimitní řízení a tam, když přijde jedna nabídka, tak se to ruší. A teď jakoby se neví, co s tím. Jo? Protože tohle je úplně nevysoutěžitelné. Není firma, která by vám najednou dodala všechny, včetně zahraniční, samozřejmě anglické, německé, nejhorší jsou, nebo ne nejhorší, ale ty katedry cizích jazyků, zároveň jako japanologie, kde se vůbec funguje, chce zároveň knihu a zároveň tam Němčina, ty germanisti, to zase nějaké jsou speciální knihy, to se prostě vysoutěžit nedá, ale podle zákona to musíme sečíst a soutěžit dohromady. Tak. Takže to se teď bude řešit, co s tím dál. Musí se dodržovat tady tyto věcné, místní a časové souvislosti a díky tomu se dostaneme do situací, kdy to vůbec se nepodaří soutěžit. Tak. Takže dál si to stanovím. Rozhodnu se, co je předmětem té veřejné zakázky a potom se rozhodnu, jak to výběrové řízení chci vést. Jestli chci, či musím zadat přes profil zadavatele. Já už jsem to vlastně o tom jsem mluvila, že někdy chci, někdy musím,
Každá zakázka na 300 tisíc se musí zadávat na Masarykově univerzitě přes toho zadavatele. To znamená přes ten TESA. Ono je to jakoby v něčem jednodušší, ale když jsou opravdu nějaké malé zakázky, tak je kolikrát lepší si to udělat tou poštou. Ale velké zakázky jsou samozřejmě nejlepší přes tento nástroj. Tak, teď abyste měli představu, jak asi dlouho trvá, než se něco vysoutěží. Můžu vám říct dlouho. Tak, já jsem tady udělala jakýsi odhad, ale co mám třeba pokyny, nějaké metodické pokyny z rektorátu, tak tam jsou ty lhuty ještě mnohem další. Takže, když za mnou teď přišel nedávno jeden projekt, že bych chtěl už tak v říjnu, listopadu začít vzdělávat své zaměstnance v angličtině a že prostě bude tady do jazykovky a koupí si to, tak jsem řekla, že to je pěkná idea, ale bohužel nemůže. A začali jsme to soutěžit, což bylo asi nejrychlejší připravené výběrové řízení, co ještě teď dobíhá a trvá to necelý měsíc a to je opravdu rekord. Tak, většinou příprava zadávací dokumentace trvá tak 4 týdny. Projekt nebo katedra přijde a chtěli bychom nějaké skříňky. Výborně, jaké skříňky? My se musíme domluvit. Tak se domluví. A pošlou mi třeba pak odkazy jako tady tuhle z IKEA skřínku, tam tu, já nevím, od Potrusila, tam z Hornbachu si tohle. Tak to je pěkné, ale nesmí být žádné značky. Takže si to musí nadefinovat nějak rozměry, odolnost materiálu a tak. Což tady v akademickém prostředí, možná se budete divit, ale opravdu dlouho trvá, než se nějaký akademik nebo odborník na katedře rozmyslí, co vlastně chce. Tak, takže aby se dobře připravila ta zadávací dokumentace, která obsahuje nějaké, co vlastně chceme, dokdy to chceme, jak to má vypadat, kdy mají podat nabídku, co všechno musí splnit, pak obsahuje něco jako smlouvu, pak obsahuje nějaké čestné prohlášení, prostě je to většinou asi tohle, tohle a ještě tady. Jeden ten papír, to je asi zadávací dokumentace veřejné zakázky, která se musí připravit, podepisuje to většinou nadřízený tady pan děkán. A takže jako připravit tohle, je to často analogicky stejné, opravdu ty 4 týdny zabere. Tak, potom se ta zakázka slavnosti vyhlásí. Buď se vyhlásí přes ESAT nebo přes ten elektronický profil, nebo se to pošle poštou a teď běží nějaká lhůta, kdy ty firmy můžou podat nabídku. Nejkratší je těch 10 dnů, ale není to 10, je to 12, první a poslední den se nepočítá, v případě podlimitu alespoň 15 dnů, případně nad limitu ještě další. Tam jsou i předběžné oznámení, které má 30 dnů předtím vyslet někde. Tak, potom přijdou nějaké nabídky a my je slavnostně otevřeme a zhodnotíme, případně si vyžádáme nějaké doplňující údaje, to je většinou někoho vyloučíme, protože to nepodá správně, ten se odvolá a něco namítne, takže my zase musíme dodržet lhůty na odvolání a na podání námitek. Tak tady máte prostě nějaké odhady, pak uděláme rozhodnutí o výsledku a pak se samozřejmě bude píše smlouva, když začít plnění. Když si to tak spočítáte, tak to vychází, že aspoň ty 2,5 měsíce to prostě zabere taková veřejná zakázka. A teď si myslíte, že to právě sejde, že jich máte dělat 10 na jednu. Jo, to je opravdu. A každou hlídat, každé by nějaké námitky hlídat, doplnění. Jenom, a většinou se právě setkáváme s tím, že přijdou akademici a chtějí to příští týden. Což je absolutně nereálné. Tak. Teď z druhé strany, já jsem uchazeč a chci se přihlásit a chci vás tady strašně vzdělávat ve veřejných zakázkách. To si mě mohli najmout jako službu, že já vás to budu učit. Tak, musím prokázat za prvé svou kvalifikaci. To znamená, to bych zrovna prokázala, když já jsem vystudovala filozofii, tak úplně nějak živnostenské oprávnění, což nemám na nic, tak vás jakoby nemůžu vzdělávat, pokud na to nemám živnostenské oprávnění, vzdělávat ve veřejných zakázkách. Když jsem stolař, nemůžu vyučovat jazyky. Jo, podle toho, na co mám živnostenské oprávnění, to můžu dělat. Takže když se chci přihlásit do výběrového řízení
na jazyky, tak musí mít živnosták na jazykovou výuku nebo při tlumočení, překlady, poskytování dalšího vzdělávání. Tak, nesmí být nic dlužná na sociálním a zdravotním pojištění. To je potvrzení, které taky musím přiložit, když si chce ucházet o veřejnou zakázku. Musím akceptovat podmínky zadavatele. Tudíž, když se mi napíše, že teda zadavatel si zadá, že v každé, já nevím, na každou hodinu chci 10 kg cukrové vaty té angličtiny, tak já musím prostě na každou hodinu angličtiny dodat 10 kg cukrové vaty. Nemůžu, jo, jasně, to dodáme a pak to neudělám. Jo, musím si to předem jako zvážit ty svoje možnosti, jestli jsem schopen tohle plnit. Tak, z toho pak vyplývá, že ne všichni jsou ochotní se zapojit. To se týká třeba hodně těch jazykovek. Jsou kvalitní, dobré jazykovky, ale nestojí jim za to hlásit se do výběrových řízení. Protože je to strašně moc papírování, strašně moc se musí doložit aktuální výpis z živnostenského rejstříku, aktuální potvrzení, že nic nedlužím, nesmí to být starší 90 dnů a spoustu dalších věcí, které se k tomu dokládá a pak většinou chodí nám ty maily, jako rádi bychom vás to učili, ale jako veřejnou zakázku tam se vám nepřihlásíme. Někde nám nabízejí hodiny zdarma, že nám předvedou, jak se to dělá, jak jako kvalitní výuka probíhá, což je od nich milé, ale je na to úplně k ničemu. Tak. Ale zase na druhou stranu jako těch peněz od veřejných zadavatelů je hodně, takže těm firmám by mělo stát za to se přihlásit. Tak, takže přijdou mi ty nabídky a já je budu nějak hodnotit. A k tomu, je spousta dalších papírování. Protokol o otvírání obálek. Sejde se nějaká komise, mají nějaký tady. Mám jeden pěkný protokol otvírání obálek, kde se otevřou, zkontroluje si, jestli má ty náležitosti, co mají, zapíší se, potom se přejde k hodnocení, a hodnotící v tom hodnocení rozhoduje, že veřejnou zakázku získává ten, kdo nabídne, většinou to tak je, nejnižší cenu bez DPH. To si předem stanoví v té zadávací dokumentaci, kdo to vyhraje. Vyhraje to většinou ten, kdo nabídne nejnižší cenu bez DPH. Nebo kdo nabídne polovinu nejnižší, jako z poloviny hodnotí nejnižší cenu a z poloviny kvalitní cukrové vaty. Jo, nějaké objemové množství nebo něco takového. Můžu si tam zadat, co chci. Můžu si tam dát jakákoliv kritéria, třeba kvalitu zpracování nabídky, ale třeba kvalitu lektorů. Kdo nabídne jako nejprofesionálnější lektory, tak to bude nějaký procento z toho hodnotící kritérium, které mi dá toho vítěze. Tak, vyřazuju doplňuji informaci a posílám rozhodnutí o výsledku. Tak, a tady se dostáváme k jedné krásné myšlence, která je v rámci toho zákona o veřejných zakázkách nového zavedena. A to je takzvaná elektronická aukce. To není samotné výběrové řízení, to je vlastně jenom kus toho hodnocení. Já prostě mi to jde 10 nabídek a já jsem si předem zadávací dokumentaci napsal, že to vlastně bude probíhat, to hodnocení, pomocí elektronické aukce. A to vlastně znamená, že já si seřadím ty nabídky, to, co nabízí, potom to dám na profil zadavatele a budu čekat, kdo sníží cenu. Jo? Oni se s tím seznámí, bylo jako, že tam ti dali o tolik víc, o tolik méně, prostě takhle se takhle já to tam seřadím a teď třeba řeknu, tak a máte 20 dnů, jestli to třeba nechcete nějak upravit. A oni se teď můžou začít trumfovat, tak ti dali teda o tolik, tomu to ještě snížíme a může to mít právě ten výborný úspěch, že to vysoutěží dobrou firmu za opravdu málo peněz. Tak, u nás na Masarykově univerzitě se to zatím vůbec nevyužívá. Elektronické aukce vůbec neprobíhají. Je to krásná myšlenka, krásně by se to využilo třeba u počítačů. Tam úplně vidím, jak ty firmy opravdu šly s tou nabídkou ještě dolů, kolikrát. Nicméně tady to zatím nefunguje, uvidíme, jestli se to rozjede. Je to opravdu jako dobrá myšlenka, výhodná pro mě, jako pro zadavatele, ale nevím proč, jaký je v tom zádehle, že se zatím Masarykova univerzita rozhodla to
nějak neuplatnilo. Je to vlastně jedna ze součástí toho profilu zadavatele. Je to na tom EZAKu, že tam je možné, aby pak, protože to probíhá ve virtuální aukční síni, že oni to vidí, kolik to nabízí a přebíjejí se. Možná, jestli se to někdy jako opravdu rozběhne a zpopularizuje, tak by to bylo asi to nejlepší, nejjednodušší a pro všechny nejvýhodnější, co by nás mohlo potkat. Uvidíme. Tak, věštník veřejných zakázek. To je teda věstník, pardon, to je někde věštník. Je takový krásná stránka, kde se musí oznamovat všechny podlimitní a nadlimitní veřejné zakázky. Já vám tady píšu, je to velice uživatelsky nepřívětivé a neintuitivní. Je to opravdu strašlivý formulář. Mrkneme se na to. Ano. O. Chceme? Tady chceme. Odsud to vypadá ještě docela pěkně. Tady jsou různá nová vyhlášení, nový vítězové zakázky. Jsou tady různé zakázky. Můžeme si na ně kliknout. A tady se dostaneme na ten formulář krásný, kde jsou ty základní informace, pokud chci nějakou veřejnou zakázku, zadávám v režimu podlimitní či nadlimitní, musí mi tady oznámit a vyplnit tento formulář. To ještě není úplně on, to už jenom vytištěné, teda hotové. A tady se máme, jako, kde je oprávněná osoba, jaký je název zadavatele, čeho se ta zadávací teda druh zadavatele, údaje o profilu. Jo, to je jeden z profilů zadavatele, hodné uveřejnění. Je takhle pěkné. Tak, tady co vlastně chci, o co mi jde. Tady je nějaký kód té veřejné zakázky, na co to vlastně bude. Tak, já bych vám možná teď ukázala, jak to zmrazím. A já bych se tam přihlásila a ukážu vám takový formulář, tady tohle ještě nic není, který chcete vyplnit, vypadá. Já jsem nedávno to musela absolvovat, když jsme potřebovali nábytek asi tak za 30 tisíc tady na filozofickou fakultu, ale musela se soutěžit v rámci dynamického nákupního systému, takzvaným nadlimitním řízení. Takže zakázku, která měla objem 50 tisíc, jsme soutěžili asi měsíc a půl se všemi lhůtami a samozřejmě se nikdo nepřihlásil. Protože kdo by podstupoval takové administrativní řízení, která firma kvůli 50 tisícům? Žádná. Bohužel se to musí sčítat, nebo za celou, fakt to je dynamický nákupní systém, ten se sčítá za celou fakultu a tam to prostě v tom tak, s tímhle se setkáte. Jo, výborně. Tady, když si dám seznam mých vyhlášení, tak ty, co jsou tam zaregistrovány, tady se objeví, co se kdy vyhlášelo. Tady je třeba ten kancelářský nábytek. Tak, tohle je ten formulář, který se musí vyplňovat. Tady to vlastně se asi nakonec nevyhlásilo, tak tady je vlastně jako číslo popisné, způsob fakturace. Tam vyplňuje tedy stejná data asi tak jako 8x dokola. Tam vyplňuju. Tak, tady je název, abyste hlavní předmět činnosti Masarykové univerzity hlavní školstvím se zabývá, zadávám zakázku s jménem kancelářský nábytek, je to dodávka, tady je zase nějaké to číslo, druh, jaké je to řízení otevřené, zda bude nebo nebude ta elektronická dražba, administrativní informace nějaké lhůty, objednávka, tam se taky vyplňují informace, objednávající, kam vystavíš fakturu, tam zaslat fakturu. Jo. Vyplnit tady tento formulář trvá pěkně dlouho. Není to tak, ale je to povinnost. Když mám cokoliv podlimitu nebo nadlimitu, mám povinnost to tady uveřejnit.
Stejně tak, když jsem firma, chci se někam přihlásit, tak si můžu každý den šmejdit, co se nového bude vypisovat, kam se můžu přihlásit. Tak, vrátíme se zpátky. Tak, jak vidíte, je to opravdu nepřívětivé, neintuitivní, pořád je dokola stejné informace. Tak, vyvěšení veřejné zakázky, už jsem se tím dotkala, takže každá veřejná zakázka, která jde stejně z Evropské unie, musí být vyvěšená na stránkách MŠMT. Dále se dává na stránky zadavatele, to není povinnost stránky zadavatele, to je www.muni.cz v našem případě. Tak, tady nevím, jestli mám odkaz na to MŠMT nebo nejenom Muni, kde visí veřejné zakázky, ale to asi můžeme přeskočit, to byste si teď tak našli. Tak, dostáváme se k tomu nejdůležitějšímu. Ezakus. Ezak je elektronický nástroj, který využívá Masarykova univerzita. Známe i spoustu dalších, tam jsme viděli to, třeba je veřejné zakázky, nebo ESAG, e-bordiovi, opravdu hodně. Tak, ESAG má velkou výhodu v tom, že je intuitivní, uživatelsky přívětivý, existují různé modifikace. Tak, a konečně se dostaneme k tomu, že se na něj podívám. Takhle to vypadá. ESAG je prostě nějaký nástroj, který může použít, nebo si pronajmout, nebo ho využívat kdokoliv. Tady vidíte, že jsme rovnou na Masarykově univerzitě. Kdybychom přidali jenom ESAG, tak jsme v nějaké obecné úrovni. Tady jsou všechny veřejné zakázky Masarykovy univerzity. Nevím, co se chcete podívat. Dodávka užitkového automobilu? Můžete si to odhlasovat. Zahraniční periodika, kancelářský nábytek. Nedávno tam byly pohřební služby. To bylo docela pěkné, jenom tak ze zájmu. Užitkový automobil. Tak, rozklikla jsem si užitkový automobil. Jak vidíte, já tady nejsem přihlášena. To je přístup pro všechny. Jak se tam psalo v té definici toho profilu zadavatele, že to je neomezeně, bezplatně, přístupné úplně všem. Tam se můžete, koho by to třeba bavilo a chytlo, tak se může dívat denně. Jak to vypadá? Tady jsou důležité věci. Počátek, tady jsme veřejná zakázka, dodávka užitkového automobilu. Autoprovoz, správa kolejí a MENS. Tak potřebují automobil, tak si vypsali veřejnou zakázku. Malého rozsahu, je to malý rozsah? Jo. Já myslím, že to byl. Tak když je to malého rozsahu, tak je to do milionu, tak to nebude žádné. Nevím, co je. Auta na to asi Porsche nechcou. Teda nechtějí, nebo se nechají překvapit cenou. Zakázka počátek běhu, kdy byla vyhlášena 3.11. Podat nabídku jde do 15.11. Jestli chcete se zbavit svého užitkového automobilu, přihláste se. Tak, stručný popis předmětu, název, druh, veřejný zadavatel. Tady je důležitá fáze zadávacího řízení, že je příjemná výdech. Visí to tam a kdokoliv si to může přečíst, přihlásit se, že chce podat nabídku. Tak, a tady máme další záložky. Jedna z nich je zadávací dokumentace veřejné zakázky. Tak, víc znáte, podíváme se, jak vypadá svá zadávací dokumentace. Tady jde vidět, že pozor si dávejte, jak se jmenují vaše soubory, jo, které umisťujete. Je ZD auto, je možná docela pěkné, ale kolikrát se vám tam jako dostane, že jako na to nedáváte pozor, jak se jmenuje ten soubor, který vkládáte a je veřejně přístupný, takže když se to jmenuje jako finální verze 18, tak to úplně nevypadá, že jste ten jako nejlepší zadavatel veřejné zakázky. Tak, je to opravdu veřejně přístupné, tady vám nezděluji, ale žádné skryté informace, to bude za celou. Tak, takhle vypadá zadávací dokumentace veřejné zakázky. První, co mě na tom zaujíme, že to nejde z projektu OPVK, jinak by tady celý takový velký Evropská unie. Jo, je to pouze zadávací dokumentace Masarykovy univerzity. Dodávka.
kdo je zadavatel. Já nevím, jestli to má vůbec smysl projít. Já bych chtěla vidět ty technické parametry, co se tam má specifikovat. Technické podmínky, ano, tak tam uvedou, jaký to má mít motor, jestli chtějí trojtakt. Tak, identifikační údaje, zadavatele, preambule, technické podmínky. To dáš na konci, ne? Tak jsou technické podmínky příloze 1. Tady se dozvím, že technické podmínky tomuto vozu jsou příloze 1 tohoto návrhu. Kdo místo plnění, kdy to chci, forma nabídky, podepsaná oprávněná osoba, příloha 1 bohužel tady není připojená. Tak si ji musíme najít. No, on se nemá rád, když se dá tady prostě ta příloha jedna. Auto. Ale tak, obchodní podmínky, auto, provoz. Obchodní podmínky většinou znamená, že to je návrh smlouvy. A nebo je tam napsáno, ať si ten, kdo to prodává, napíše smlouvu. Smluvní strany, tady už je smlouva připravená. Oni musí akceptovat, doplní tam pouze tady toto políčko, většinou ta smlouva jinak je zamčena, aby nemohli nějak měnit, aby tam nepropašovali do toho sedu. Když nám to nezaplatíte 3 dny předem, tak platíte 150 000 pokutu. Tak, příloha 1. Bílá barva. To je fajn, že specifikaci vytvářela žena. První požadavek provede v bílé barvě. A to je první diskriminující. To je ale značně diskriminující požadavek, a nevím, jestli nepodám námitku. Počet míst sezení 3. Jednoduchá montáž na zadní nápravě, pohon přední kol, motor, tomu vůbec nerozumím. Ale třeba rozbor o 3450 mm je docela příliš přesný údaj a mělo by tam podle mě být tak cca. Když to tam dám takhle přesně, tak to opravdu může mít námitku, že je to diskriminujícího charakteru. Jo? Výšku, délku mají výborně, minimálně, maximálně, aby to nebylo diskriminující. Aby to nebylo náhodou, shodou náhod, já nevím, co je trojmístné. No to není trojmístné. Nevím. Trojmístné auto, aby to náhodou nesedělo na to jedno. Tohle je hodně důležitá věc a srdce minimálně, maximálně se stalo asi nejoblíbenější údaj. Jo, ten rozbor kol je velice přesně dán, já nevím, jestli asi tomu nerozumím, ale asi to není diskriminující údaj, diskriminační, který omezuje to na jedno jediné auto. Tak. Omyvatelná podlaha, neprosklený otvor, dálkově ovládané dvojité centrální zavítání. To jsou docela jako pěkné parametry. A teď se ozve někdo, kdo řekne, jak se nám to stalo u výstavního fundusu. To jste si ale pěkně špatně nadefinovali, tohle se nedělo. Tak já nevím, v bílé barvě je takové auto, vejde se na. Takže jde na vás, jestli se rozhodnete, ale my na tom trváme, my to tak chceme, ono to tak jde, třeba se někdo přihlásí, anebo dám takzvanou dodatečnou informaci, že to může být bílé nebo proti koloně. To, že je mi to vlastně jedno, nebo že na barvě nezáleží. Tak. A to si já jako zadavatel, teda dodavatel přečtu a rozhodnu si, jestli se chci přihlásit nebo ne. Tak, ale zpátky k ESAPu. Tak, tady jsou vlastně všechny informace, které potřebují k tomu, abych se rozhodl, jestli se chci přihlásit. A jsou tam všechny informace, které vy musíte vložit, když se chcete přihlásit. Výzvu k předložení nabídky, zadávací dokumentaci a přílohy. Správně by tam možná měla být ještě výzva
protože je to veřejná zakázka malého rozsahu. Musí být se taky na stránkách ministerstva, když taky si chcete, můžete si ověřit na stránkách MŠMT v sekci veřejné zakázky, to musí být se taky, když se to tam nevisí. Vlastně nemusí, protože to není OPVK. A jo, výzva. Na, pokud já jako dodavatel vznesu námitku dodatečné informace, to je zvláštní, tady se uvádějí pouze dodatečné informace, že kromě bílé to může být puntičkované, tak tady ta výzva úplně patří. Dokumenty, formuláře, odkazy. Tak. Tady prostě ta zadávací dokumentace visí, já se můžu přihlásit, pak se třeba, tam nejsou dodavatele, no možná se dozvím i nedozvím výsledek, jak to dopadlo. Tak. Tady jsme úplně v té první nabídce. Předběžná oznámení, nejsou žádná. Aktuální to je podle mě nad nimi, co musí předběžně oznámit. Tady je ten dynamický nákupní systém. Tak, můžeme se třeba podívat dynamický nákupní systém pro vybrané kancelářský nábytek, ne, ICT. Tak, když chci nějaký počítače, tak si to hezky zadám, tady dám zadávací dokumentaci a napíšu, nebo si stanovím, vyberu, je to nadlimitní, no? Že chci ty a ty počítače, třeba tři, nebo tady chtěl projekt pro těch čtyři počítače do kanceláře. Takže nejenom, že ten nadlimit, co musí předem oznámit, aspoň 30 dnů. Takže já si něco rozmyslím, namyslím, 30 dnů se předběžně oznamuje, pak musí být aspoň 15-16 dnů běžet ta nabídka, pak se to hodnotí, pak jsou vždycky u počítačů námitky. Většinou se ten celý sběr zruší, vypíše se to znovu a opravdu to končí tak, že jedna veřejná zakázka nebo tady ten dynamický nákupní systém, to dodání trvá fakt půl roku. Úplně klidně. Tak. A tak to je ten dynamický nákupní systém, tady jsou ty veřejné zakázky. Kdyby Masarykova univerzita měla zájem o elektronické aukce, byla by tu pak záložka elektronické aukce, že to bude prostřednictvím v něj fungovat. Masarykova univerzita to nevyužívá, proto to tu není.